Máte ještě přání, můj pane? Ne, můžeš odejít. Tohle jsi tu zapomněl. Svůj dopis. Proč zůstáváš v očistci? Nebo kvůli komu? Dante Alighieri. Božská komedie. Zrovna čtu očistec. A píšu si poznámky. A tohle jsou oni, ne dopis. Dobrá. Až si tu knihu přečteš, tak mi ji přines. Co asi udělali s Ibrahimem? Mohli ho kvůli mě potrestat? Tak to neberte, nebuďte k sobě tvrdá. Sultán mu neublíží. Kéž bych tam večer nechodila. Sultánku, nevydržela jsem ve svém pokoji. Nehněvej se. Hirem mě tolik rozčílila, že jsem se neudržela. Mám teď své starosti, Máhy Devran. Jdi. I zítra jeden. Nezlob se, sultánku. Sdílíme spolu svá trápení. Dobrá. A teď jdi. Nezlobím se. Mehmede, je ti zle. Nemohu to vidět, řekneme to otci. Uděláme vše možné. To bohužel nejde. Jak dlouho chceš ještě tajit, že máš souchodiny? Tajte to do mé smrti, matko. Když se to dozví otec, řekne to vladaři. Zruší zásnuby. Kdo chce ženicha se souchodinami? Zatím mě nepohřbívejte. Jak je ti, chlapče? Už je mi dobře. Uzdravuji se. Řekl jsem to i dozorčímu Ibrahimovi. Brzy se vrátím ke své práci. Ibrahim byl tady? Ano, byl tak laskavý. Požádal jsem sultána, aby mě již odvolal z funkce. Budu trávit víc času s rodinou a budu se o vás starat. Proč, otče? Je to důležité rozhodnutí. Chtěl jsem to, když jsme táhli na Rodos, ale nebylo to možné. Nyní nadešel čas. A co bude s Čelebiho svatbou? A co by s ní bylo? Já jsem vzdal pozice vezíra, ne nevěsty. Svatbu uspořádáme, až to sultán uzná za vhodné. Ty si s tím nelam hlavu, chlapče. A snaž se uzdravit. Jsem Ibrahim, konvertita z Pargy, jehož naverbovali v 10 letech. Ve svých 17 jsem byl vrchním sokolníkem prince Sulejmana. V
25 dozorčím komnat sultána Sulejmana. A v 28 jsem velkovezír jeho výsosti, podílející se na vládě. Jsem ten, který nosí peklo i ráj stále v sobě. Přítel svého vlastního ďábla, poslušný učení svého šejcha, ale vždy ostražitý. Strážce brány k místu mezi rájem a peklem, strážce porty Ibrahim. Ibrahim, který zná sultánovo soukromí, ale nikdy nepřekročí danou hranici. Ibrahim, který denně vidí v očích sultána svůj vlastní pohřeb. A Ibrahim, který umírá, když se podívá do krásných očí sultánčiných. Ibrahim, za jehož smrt se slouží promlčené modlitby. Co se děje? Proč jsi tak rozrušená? Nadechni se a posaď se sem. Katastrofa, Valide. Jak bych vám to jenom pověděla? Jaká katastrofa? Teď omdlím, honem mi to řekni. Mehmet Čelebi. Onemocnil souchotinami. Chraň nás Bůh. Souchotiny? Odkud to víš? Šla jsem pro Mustafu do školy a potkala Ibrahima. Ten mi to řekl. Chtěl, abyste to věděla dřív než sultán. Ano, jistě. Co všechno nás nepostihne? Daj je běžte pro lékaře. Ať ho důkladně vyšetří, prosím. Ať víme, na čem jsme. A dokud neznáme výsledky, hátiče to nesmí zjistit. Alešte. Tak jak je na tom? Uzdravuje se, vidíte? Bohužel, Pašo, nemoc se stále horší. Jak se může obyčejné nachlazení horšit? Kéž by to bylo jen nachlazení. Náš učitel má bohužel souchotinu. We'll be right back.